chodit sám. Nespěchej, pěkně pomalu. Já tě natáčím. A tady už jsi to naučila, předtím jsem tě to viděl projít krásně, víš, když se držíš obou na jednou sítí. Takhle, no, to je ono. A těším se mi tady zamotala jedna. No jo. Kam jde ten chlapeček? Nevím, asi za někým kouká, víš? Asi jde za svým tatím. A tady to udělal Dotel. A tady taky, tady taky. Asi vypadá. Ano. Tak chceš pomoct? Ručičku a opatrně. Pěkně. Pak to ještě půjde znova. Tak se drž rukama mě a nohama běž. Uha, jí moc padá. Dobrý, nech to. No stejně si jde hnedka. Musíš pomoct za ruku. Ne. Uvědořka, to si než tam. Naučí se držet rovnováhu. Tak jak jsme si. A podívejte tam. Ale dobrý.